Ti tady má obrázky, toto všecko maluje. Hele, jak dlouho to maluješ, ten jeden obraz? Tak některý celý den, jako jeden den, některý dva dny, podle toho, jak to musí schnout. To ti trvá maximálně dva dny, jo? Mhm. Ale jako vymyslet ten nápad je delší. Ale když už jako vím, co chci malovat, jak to má vypadat, tak už mi to trvá tak dva dny. Nebo jeden, některý. Ty, ale to je nádhera. To všecko, co tady máš, to smalovala, jo? Tady nahoře a to. Jo. To je nádhera. Hele, to můžeš dávat do nějakých galerií, to je nádherný. Tady je ta veverka tady, viděli jste dneska tu veverku? Ne. To je super. Ta veverka je dobrá. A tak to každý den maluješ? No tak když mám dovolenou, tak nevím, každý druhý, třetí. A teď máš dovolenou, jo? Teď mám dovolenou. Tyhle, to je nádhera. A toto už je skoro hotový, jo? No. To je olej, to právě musí dlouho schnout, takže ten trvá díl, než se to do... Nádhera. To máš dobrý království tady. Ano. Mám takovou soukromou zalejda. To je super. Ten je dobrý, co? Ten je dva roky starý. Kameček český luštič z barvení. Ale jinak je z Německa, že? A to děláš na lékařské fakultě? Masarykovy univerzity. Takže tam sedíš někde v Labíně, jo? No. Máme tam laboratoře. Na ústavu fyziologie a patfys, kam šel? Tady je. Jo, dobrý, já jenom nechci, aby mě utekl vedle, protože tam jsou pastičky, on ty se mě mohou chytit do pastičky. Ty, a jak se to pozná pod tím mikroskopem všecko? No, co myslíš? Jakože nádorová buňka? No, tak ona má takovou narušenou strukturu, že mají třeba více jader, nebo prostě ty jádra jsou takový rozplizlý a tak. A pozná to patolog, že jo. Takže my už pak většinou dostáváme buňky, o kterých víme, že jsou nádorový. Aha. Jsou jako... Takže to nepoznáš pod tím mikroskopem nějak? Některý, ano, některý, jakože ne. Ale tak my už nemusíme poznávat, jestli jsou nebo nejsou. To už víte. Ale my s nimi pak pracujeme v těch kulturách a snažíme se je, jako lijet na ně různé látky a koukáme na ty odpovědi. No. Složitý, spousta chemie, že? No, to jo, spousta chemie. No vydá, nebojí se vás, je to dobrý.